James Gustovsky. Pro Krista, Georgi, pořádně si mě vylekal. Ale jo, mám se celkem fajn. Sára je taky v pořádku. No vlastně, doufám, pár měsíců jsem ji neviděl. Kšefty, hrůza. Ale kvůli tomu mi asi nevoláš. Děláš si srandu? Ne, o ničem jsem neslyšel. Sakra, Georgi, vždyť v tom městě je 10 000 lidí. Nemohou přece jen tak přerušit spojení. Jasně, tak jo, budu tam. A to si vzpomínám, jak jsi sliboval, že už mi dáš pokoj. Já to vás vidím, chlapci. Už tu na vás čekám. Je milé znovu tě vidět, James. Další informace dostanete cestou. Zlomte vás. Tak se probuďte, chlapi! Plukovník Blake vás seznámí se situací! Pozor! Díky, seržante. OK, pánové. Pohov. V 7:00 včera ráno jsme ztratili kontakt s Everonem. Nejvýchodnějším ostrovem tohoto souostroví. Poslední zprávy, které z ostrova přišly, hovořily o silné vojenské aktivitě na zemi i ve vzduchu. Podle toho, co víme, byl Everon obsazen nepřítelem neznámého původu. Jakožto jediná posádka NATO v oblasti máme povinnost odpovědět. Vrtulníky čekají, aby vás přepravili na Everon. Nějaké otázky? Pane, říkal jste, že původ okupantů je neznámý. Jak to máme chápat, pane? Co pak s nimi nikdo... Věřte mi, vojáku, že jsme to zkoušeli. Možnosti naší rozvědky jsou v této oblasti značně omezené.
Jsem přesvědčen, že Washington už sem naklání satelity, ale všechno se seběhlo tak rychle a nečekaně, že chvíli potrvá, než se sem dostane první družice. Co se nás týče, poslali jsme na Everon včera pár vrtulníků prozkoumat terén. Pane, nás je tady jen pár a vypadá to, že jich je sakra hodně. Neměli bychom počkat na posily, než se do toho pustíme. Bitevní svaz v čele s letadlovou lodí se k nám už žene. Ale stále jim to ještě bude pár dní trvat. A čím déle budeme čekat, tím delší dobu budou mít ti chlapi tam, ať už jsou kdokoliv, aby se na nás připravili. Velení chce jednat rychle. Dřív, než se do toho obuje Moskva. Jestli už to neudělala. Musíme udělat to, co můžeme, s tím, co máme. Vrtulníky čekají vojáci. Podrobnější informace dostanete cestou. Hodně štěstí. Tak jo, vojáci, slyšeli jste plukovníka. Vypadá to, že prázdniny skončily. Tak si seberte výstroj a jdeme na to. Jedu! Do Mortnu vstoupíme zleva. Jsme družstvo Alfa. Družstvo Bravo nás kryje zprava od lesa. Jak se dostaneme do vesnice, počkáme na leteckou podporu. Hned jak budou obrněné jednotky nepřítele zničeny, půjdeme na to a obsadíme vesnici. Žádná hrdinství, jasné. Tohle není cvičení. Tentokrát proti nám stojí opravdový nepřítel.